čau. Já hledám u nového videa a v dnešním videu si projdeme dva opuštěné bunkry. Tam je první takový menší a zkusíme se do něj nějak dostat. Tady už máme vchod. Tak nakonec jsme vchod našli. Takže jdeme už dovnitř. Tenhle bunkr byl právě zřejmě dvoupatrový. Můžete vlastně vidět i starýma, ale už je to fakt jenom zbytek. Tady právě, jak jsem ukazoval vlastně ty druhé schody, asi ještě bylo právě druhé patro. A máme tady ta dosa bordel. A já tu mám nějakou železnou věc. Nevím na co to teda je. Můžete napsat do komentáru, jestli někdo víte. Tady jsem vám právě ještě ukazoval přes tu díru. A jenom tady to vlastně je menší jako. Je tady hlavně jenom bordel, ale to je prostě takovýhle nějaký bunkr tady, no. Ale docela zajímavý, je to konečně už něco jiného, než jenom řupík přece jenom. A my si vrhneme na ten teda o dost větší a vlastně půjdeme konečně do lesa, takže možná ani neuslyšíte tolik ten vítr. Jestli to tady vůbec slyšíte, já nevím, ale docela tady fouká, protože jsme na otevřeném prostranství, ale už teda se vrhneme na ten druhý bunkr. Takže už jdeme na další bunkr. Takže jsme od druhého bunkru. Tak tohle vypadá velmi dobře. Tady je takhle hezky podzemí. Fakt velmi zachovalý. Ale to je za mě dost zajímavý. Tady asi půjdeme takhle ven. Až si to trochu víc projdeme. Tady se nám zase rozbučuje doprava. Tady už jsou takové jenom konce jakési. Jak jsem se díval na nějakou historii, to bohužel nevím, nic jiné napíšou. Prostě starý cvičný bunkr a nic víc. Ale to teda hodně zajímavý a hlavně tam, kde ještě zůstala střecha stále. A tady vlastně končí tady ta leča, to je zase nějaký východ a tady se to už spojuje. A my teď teda půjdeme ještě tady vlastně okolo zase a zpátky dovnitř. Tady vlastně vede dál. Tady jsme už teda byli. Tady to už je docela zničené. Ale furt se tady ještě dá projít. Tady to je teda trochu horší. Ale furt to ještě jde. A teda nám to tak končí druhým východem. To ještě takhle vidíte zvenku.
Takže doufám, že se vám video líbilo, určitě dejte odběr a like a zase příště u nějaké další proskoumávačky nebo nějakého jiného videa. Čau.